Tak já vás zdravím u mého prvního videa ze hry Shakes and Fidget. Natáčím to z mobilu, takže se předem omlouvám za špatnou třeba grafiku nebo tak něco. Ale jsem tu na S1 sofogame.cz na Pepsonovi ukrutní myšodlaci. Já vím, mám trému z prvního videa, tak si když tak mě nehejtujte nebo něco. Teď si tady dáme hospodu, kterou jsem jasně vyhrál. Dáme si arénku na Corecko. Toho jsme dali taky jak nic 109. Podzemko ještě nemůžem, takže se podíváme do zbrojky. Já jsem se to ještě nedíval, protože jsem si to nechal až na let's play. Výdrž 176. To nebudu brát. Síla 192. To už se dá vzít. Vezmu nám tady brnko, tady další zbraní, nic. Jdeme se podívat do čaroobchodu. Nic, stále nic a nic. Ale síla 188. A to už je o hodně lepší, tady to dáme na sebe. Tady to prodáme. A síla 188, to se hodí. Hned se tím vyzbrojíme. Trošku vylepšíme výdrž, jestli na to budeme mít. No, nebudeme. Vyká nám tady pošta, takže se hned podíváme do pošty. Stafoscech. Co jsou lidi? Všiml jsem si, jak... No, přečtěte si to vy lidi. Tak si to přiblížíte. Natáčím to teda z mobilu, jak už jsem říkal, ale tak to vám nemusím říkat. A teď jsem dal na cech, jenomže mi se hrozně sekám komp. Takže Stafos nám opustil cech. Ale musel by to nejdřív naběhnout. Tak to nic, tak si tady dáme úkol a cech vám ukážu někdy jindy. O, tohle je hrozný počítač. Já teď přišel můj bratr. Říkejte mu jmenuje Martin, čau Martine. Čau. Takže máme na dalším účtě, teď už budou jenom světy 6, takže jsme na s6cfgame.cz, tady máme našeho horora 31 z cechu Face in Face. Jsou všichni ve stejném cechu potom, ale budu to furt opakovat. Je to level 20, dneska jsem tu 20 udělal, touhu už mám dodělanou. Mirek smrt opustil cech, to vůbec nevím proč. Hned si zkusíme podzemko, jdeme na smrtku. Tak sice ji nedáme, ale tak. Ona hned začala kritikem. Ubíráme ji na půlku, ale tak dáme si tady hlídku, já si ji dám jenom na hoďku. Ještě můžeme zkusit arénku na tom účtu. To jsme nedali, ale nechybělo málo. Když se dáme hlídku na hodinu. Tak a jsme tu na s6cfgame.cz, kde máme našeho odbíra, je to můj nejvyšší level. Tady máme na zítra naházení do vecka. No a teď tady nám bliká zase cech, že opustil cech, no a takový kravinky. A máme tady cechovní fight, takže to je dobrý. Jsem tady objevil cechovní fight. Ale to můžeme přeskočit. A to jsme dali nebo ne? Nedali. Já jsem se nepřihlásil, to je jedno. Takže, to by nám to než musel zase naběhnout. Dáme si hospůdku, si tady odklikneme. Budu to natáčet jenom z mobilu, aby to bylo takový... Prosím vás, nedávejte dislike, já za to nemůžu, že nemám ještě ani prostě nějakou tu, co si můžu stáhnout do toho kompu, abych to mohl takhle dávat. No a musíte mi, jak bych to řekl, napište mi do komentářů, co bych si měl stáhnout do toho počítače, abych mohl natáčet přes počítač. Za to bych byl velmi rád. Ještě 2 účty si dáme, takže jsme na s6 sfgame.cz,
CZ, kde máme našeho kokotina, 99 stechu face in face. Tady zase ta bitva, když to přeskočíme. Říkal jsem, že to přeskočíme. Tak a teď tady si dáme podzemko, arénku a úkol. Takže dáme si tu arénku na Kazuma 021, máme tu 7000 goldu, takže se trošku vylepšíme. Máme tu jednu houbu, takže se tady trošku vylepšíme. Pojedu tak do 4000 a dáme to do obratky. Anebo to zaokrouhlíme na 400. Abych měl, no on to vyšlo nějak skoro stejně. A teď to všechno, ten zbytek narveme do obratky, to už bude trošku víc expední, ale... A ještě se podíváme do čaroobchodu, ale to jsem tady neudělal, ale to jsem se koukal předtím. Podíváme se do čaroobchodu. To je škody. A dáme na sebe tento elík a jenom to narveme do životu za chvíli. 2000 pak dám jenom do životu. Pak je to hodně zasekaný. A to zatím narveme sem. Do těch 2000. Tak přibližně zaokrouhlíme. Nebo ne zaokrouhlíme, ale jako myslel jsem na těch 2000 zaokrouhlíme. A nebo na 550 to zaokrouhlíme, to bude ještě lepší. Tak, teď to zbytek narveme sem. Hodně jsem tady šetřil goldy. No a teď na tento první díl šejku, tak jsem si to nechal, trošku jsem ještě, a jsem už ne. Takže dáme si podzemko, máme tady masitýho golema a kamenného obra, takže zkusíme toho kamenného obra, jak nám to pomůže. No pořád mu zbývá půlka, teď zkusíme na masitýho golema, jak jsme tady s tím. No to je ještě horší, no tak si dáme tady hospůdku. Tady jsem ještě nestihl ani touhu udělat nic, takže si sem takhle hupsnem. A jdeme na náš poslední účet, kde máme Pyroman 2 z cechu Face in Face, je to 138, můj druhý nejvyšší level. Jak jste si mohli všimnout, ježiš, tady máme zase nějaký útoky. No, takže teď nám tady bliká cech, to bude ten fight, to zase nebudu rozklikávat. Máme tady arénku na Xena 002. Takže tady jsme zase nějak nepochodili. Podíváme se, no tady se asi nějak nepodíváme, máme tady zabijáka, ale toho nedáme. Tady si se na sebe hupsnem tu ty dva elíky, no. Tady jsem hodně dlouho nehrál. Na tom účtě, že jsem nějak jako nestíhal. Takže kdyby někdo chtěl, tak mu podám jakýkoliv z těchto účtů. Vlastně za všech. Takže vlastně bych to udělal. Tu 180 za velkou SMS-ku, tu ten účet, tu 132 bych dal taky za velkou SMS-ku. A dále bych dal tu 99 za malou SMS-ku, takže kdyby někdo chtěl, hned mi napište. No, ještě tady dáme ty dvě houby do toho podzemka, to zkusíme, i když nemáme nejmenší šanci. No, jednou jsem mu ubral fakt, že mu zbylo málo, ale to jsem to hrál hodně aktivně. Takže asi se s váma loučím u této bitvy. Ještě se s váma teda... Takže loučím se s váma z mýho hlavního účtu, což je... tady tento, protože ten prostě, to je můj fakt oblíbený účet. Takže se s váma loučím u tohoto videa a čus.